touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. No, a musí to klasicky někdo zkazit prostě no, uh, donatem v intru. Každopádně, uh, podíváme se na ty revorky mm, ruských desítek, který teda líkly už ve čtvrtek, ale jak jsem tu nebyl, tak jsem se k tomu prostě nemohl dostat dřív. Takže se na to podíváme, je tady to hodně, uh, jsou to celkem hodně zajímavé změny uh, Některé tanky tam budou zase úplně huge, některý třeba míň, ale uh, podívá, Podíváme se na to, s tím že teda příští týden uh, líknou britský a japonský desítky, takže na ně se potom taky samozřejmě podíváme Tak jo, uh, začneme teda uh, Bobject uh, Základní náboje budou APSRK Uh, Snížený damage o 40, takže o 40 na máš má 690, takže bude mít 600 pade, a na Goldu prostě minus 20, nevím, kolik má, prostě míň Bude mít minus 20. Horší view range, uh, o vteřinu a čtvrt lepší reload. To kompenzuje tu ztrátu té alfy a buff maximálky na 40. Jakoby. Bude to celkem jolovágno no teďka, Bob Jack, s tou, maximálkou, prostě ve dvou v četě, prostě ro, jako rozjedete metkový flank, bude zajímavý, asi v zásadě proč ne. 2.6.0, uh, damage per shot increased o 20 pro AP a hity, to znamená, bude mít 700 alfu, pokud se nepletu, tak 2.6.8 má teďka 680, takže bude mít 700 a... Lepší disperze, a lepší aim time. OK, OK. Takže moje 268 na můj účtu bude dobrý tank, že by. Uh, horší view range, uh, oslabený armor. Takže z 268 prostě bude mít opancerovaný tank, který bude dávat větší bomby. Takže asi v zásadě proč ne. 263, uh, nerf view range, takže koukám, že celkem masivní nerf view range u ruských TDček na 240, o oh, 0,3 vteřiny lepší uh, reload. Uh, pancíř zlepšený na uh, bocích korby uh, Na engine decku ze zhora A na superstruktuře uh, Opět APC jako standardní munice hýty jako goldy a uh, Armor pene Is reduced by 15 for the former, increased by 30 for the latter, co je latter? Já nevím, co je tady to slovíčko Huh? Tahle ta věta nedává smysl. Armor penetrace je snížena o 15 mm pro bývalý. Ale co bývalý? Michale, díky za nového člena, děkuji, děkuji. No, prostě tady budou nějaký machinace s pene. To bylo, ta věta nedává smysl, takže nevím, co tady to má znamenat. 290 bude mít 28, ok, ok, ok. Že má 270 teďka, jo, a 280 má vlastně Uh, poslední, uh, poslední last, poslední rozhodně není later, To má být later nebo, nebo nějaký jiný slovo, nevím, jestli vůbec nějaký slovo existuje, to bylo. Ukáž? Nebo psát, což co se stane, že jo, jakoby later. Pozdější druhý ze dvou nedávný. Ale to je recent, no ok, whatever. Uh, takže prostě nějaký, nějaký změny uh, v pene. Nebudem se v tom dál babrat, stejně reálně kdo hraje 263, doslova nikdo. Tak, 260, uh, lepší reload o 3 čtvrtě vteřiny, to je hodně, plus 100 HPček, snížený výkon motoru a rychlost nábojů, Jinak ta rychlost nábojů je snižovaná u hodně tanků uh, i z těch předchozích líků. Takže uh, VG asi chce trošičku dát větší prostor tady tomuhle, že lidi, co jsou zvyklí na ry velké rychlosti nábojů, možná budou stragled, budou muset vozit superčat, nevím, nevím nevím proč, ale u hodně tanků uh, se bude snižovat právě rychlost nábojů. Tak, a zpátky ty dva a takže lepší armor na vrchních plátech a uh, na boku Turety. OK. A snížená Alfa na 400, uh, neboli o 20, protože má 420. 260 bude krásně, jakože, nevím, no? Ten tank bude fajn, protože ten lepší, nevím, ten tank je už takhle, jako si myslím, dost dobrý. O tři čtvrtě vteřiny nejlepší reload, to je hodně, plus to HP je taky hodně, ta snížená alfa jako to trošku na tom DPMku pocítit bude, ale zase jako ten reload podle mě furt vybalancuje tu sníženou alfu, že to je, finální DPMku furt bude větší než, než je teď. A bude z něj prostě udělaný tvrdší tank s menší pohyblivostí. 2.6.0 bude hodně zajímavá. Tak 7.7.7. APCR standardní munice, heaty, teda předpokládám goldy. Uh, myslím si, že jo. Uh, gun dispersion. Uh, dispersion gets improved. Že lepší gun handling. Já nevím, jestli úplně 777 potřebuje nějaký jakoby buffy. Mně přijde 777, jakože hodně dobrá to boho. Já nevím, co myslíte, jako jak když jsem ho hrál, skoro mi ten tank přišel jako, že lehou broken. Nevím no. Tak uvidíme asi, I guess, jak to to, jak to potom bude live, ale to musím 7.7. se dáme teda asi ještě pokus potom. Je sedma, Tady těch dislikeů, ale podle mě to bude, uh, za mě je sedma celkem asi zajímavě reworknutá. Uh, Nižší výkon motoru, horší maximálka, horší pene na APčku opět, ale o 17 na goldu, takže nebude mít 303 APC, ale 320 APC. A 320 CR už je celkem použitelný amo, trošku to bude kompenzovat problém s penetrací tou uh, tý sedmice. t A dostane tanksny, je to první tank z těch, uh, ruských desítek, který dostane nějaký nový uh, consumable. A, takže tanksny, AKA sedmice bude rolovat prostě 530, 520 permanentně s tím zaplí. Takže zvýšená alfa, zvýšený DPM, -ko. sedmice bude zajímavá za mě. A plus 2550 HPček, nevím kolik má sedmice teďka. Můžu, mám mít tady někde ready, nemám mít tady někde ready v tyřinku. tady jenom do toho, do, do primárních. Tady pan IS7, Kolik má pan i 7 teďka HP check in game? Jo, 240, uh, 2450, takže plus 100 HP. Plus to HP. Se mi se za mě bude fajn, asi nechápu tolik palců dolů. Uh, zajímavý změny. Uh, čtyřka bude taky celkem uh, hodně hodně reworknutá. Minus 250 HP, což je hodně. a uh, snížená pene, snížená pene o 6, 10 a 3 mm, s tím, že dostane APC jako standardní munici místo APček, uh, gener, jakože obecnej, uh, obecnej, profil pancíře bude snížený, uh, lepší výkon motoru nebo power to weight ratio, měrný výkon, uh, a lepší maximálka, lepší crossing capacity, to znamená průchodnost terénem, lepší přesnost, lepší reload a lepší aim time. AKA s, uh, tady, co, tady, čeho se VGčko snaží docílit IMO, je, že prostě z těch, dvou, tak je čtyřka teďka aktuálně jako rozhodně jako takový ten víc heavy tank. Možná to bude trošku, jakože se to srovná, protože čtyřka přijde o hodně HPček, přijde o armor, ale zas bude mít, bude lepší v každém jednom jako dalším ohledu. A už takhle má čtyřka celkem hodně solidní DPMko a i tu maximálku, takže já si myslím, že čtyřka bude možná i lepší než sedmice. Uvidíme, uvidíme. Čtyřka za mě zajímavý. LT, uh, snížená uh, pene na základně prémiový uh, munici o 10 mm, mm slabší armor, uh, plus 50 HP a uh, minus 0,3 sekundy reload. Asi fair enough, myslím si, že tady to dává celkem jako smysl ty změny, horší armor, horší pene na lightu, Asi jsem s tím v pohodě 20, 22 mediumka, uh, horší rychlost nábojů, lepší reload o 0,2 vteřiny, to je skoro zanedbatelný, ale furt to je aspoň buff Počkej, reload time, jo reload time slower, takže naopak nerf, sorry uh, Reload time o 0,2 vteřiny horší ale i tak je to jenom 0,2, respektive 0,19, takže tam ta změna není jako zase tak signifikantní. Uh, lehce vylepšená maximálka výkon motoru a uh, pancíř na větším plátu a na spaced armoru na boku. AKA 22 by měla být prostě opancerovanější, lepší v scrapingu. Uvidíme. Uh, myslím si, že ten tank měl dostat ještě něco, aby nebyl tak metadat. dead. Um něco, třeba třeba reaktivní pancíř nebo jako něco takového. A uh, nevidím důvod, hrát jako 22. Šedé dvojka. Uh, a tady jsou hodně zajímavé změny u těch ruských medek. A uh, v podstatě to každý, každý jedno ruský medko bude teďka opravdu jako jiný. A uh, to je fajn, protože uh, lidí se ptá, že jo. Axero, šede dvojku 140, všechno to jsou ruský medka, relativně podobný. A jsou, ale v ds nebudou zase tolik podobný. Protože šedé dvojka dostane plus 20 uh, alfy ke všem uh, typům nábojů, to znamená bude mít 330, podobně jako třeba VZ to čínský. Lighto, Lepší gun handling nebo stabilizace, což je fajn, protože šedé dvojka nemá úplně nejlepší gun handling na světě. Uh, horší armor uh, na věži, na uh, vrchním a dolním plátu. Uh, ne, upper and lower glacis plates are reinforced. Reinforced může znamenat i buff, i nerf. Takže I get, že uvidíme. Uh, pomalejší otáčení turety, horší výkon motoru a reload o 0,6 vteřiny delší. To je hodně. To je hodně tohle. Myslím si, že šedá dvojka přijde vode. Nechtěj jsem dělat ty propočty, ale jako 0,6 vteřiny je fakt hodně pro 20 alfy. Uvidíme, uvidíme, jaká bude šedou dvojka. 140 uh, výkon motoru a, a rotace Turety, zlepšený uh, zlepšená gun disperze, jakoby 140 -tečka bude prostě láska teďka zase a uh, snížený reload o půl vteřiny, kam proč hrát doslova, proč hrát šede dvojku když 140 bude mít jakoby, jakoby úplně všechno lepší mimo armor třeba, ale armor bude jako snížený nebo nějak reworknutý, takže to. Ale půlsteřeně reloadu na 140 je strašně huge. Uh, minus 10 alfy uh, pro všechny typy nábojů, to znamená 300 300 AP nebo 300 prostě základní munice a 230 gold. Uh, minus 5 metrů view range a, a ještě horší armor. AKA ze 140 se tak nějak jako oficiálně, neoficiálně stává ruský leopard. Protože má 60 maximálku, nebude mít vůbec žádný armor a bude mít prostě 4000 dpm. -ko. A ještě lepší dílo. Jako zahraju si 140, víš? jako ne, že ne. Tak a 907, ta je ho, taky hodně zajímavá, uh, horší pancíř na Turetě a na Korbě. Uh, lepší výkon motoru a lepší aim time, uh, plus 10 alfy, to znamená bude mít 320 a dostane Tracer Shells a Tracer Shells, prosím pěkně je mechanika ruského LT. to znamená, že 907 bude podle mě i v tour na jejich nová meta protože prostě bude mít tu Tracer Shells mechaniku a mít Tracer Shells mechaniku na metku je podle mě strašně moc crazy a 967 bude prostě nový god late gameu. Krze prostě to, že máte super přesnost, s tím, že uh, takže jste schopen trefovat ty tanky, který budete svítit skrze právě Tracer Shells. Bude to hodně zajímavý. A 140. -tka. Takže za mě, kdybych to měl nějak jako vzít, tak pak jako za mě nejzajímavější změny má 268, 260, 704 a 140 a 207. A ty tanky mi přijdou jako nejzajímavější. Tak jo, to by byly uh, ruský tanky, reworknutý a teda za týden se zase podíváme na Brity a Japonce. Můžete když takto dát vědět, uh, co je podle vás dobrý, špatný, co se vám líbí, nelíbí za změny. Rozhodně v komentářích se dá scéna. Sorry, sorry. Uh, v komentářích uh, můžeme zase rozdělit nějakou debatu, jestli VGčko dělá správně nebo ne. Tak jo. A my teda pokračujeme ve streamu, vy co jste koukali na YouTube na tady tu uh, sekci, tak děkuju za sledování, vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. A my pokračujeme, let's go, Jdem na to. Zatím. Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.